Písnička. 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 Zítra můžu do školy, nemusím mít úkoly, nejsem ještě žádný, ale už jsem přičkala. Zítra můžu do tašku se můžu. Jako měli jeho zvolenou školy, to už nemám. No, takže ne. Paráda, to máš úplně přesně, jak je to tady. A teď tady bych potřebovala, aby jsme dali se na nějakou postavičku. Jsou rozhodci na to. Koho to nemyslíš? Sebe. Sebe. 4-4-2. Teda. A nechybí to. 4-6. Zavináš se to. Tak, a teď je to úplně dokonalá nečka. Tak jo, krásný. Tak Anička, si tě vezmu ještě tamhle vedle a vyzkoušíme, že nepřete čas. O, jak ty to máš, kdo holijou? Najdeš mi pět teček. Tady. Najdeš mi 10 teček. Kde jich je 10? Tady jo. A to je těžký. Najde. Tady. Výborně, ty jsi šikulka. Tak, pojď vedle. Tak, já si vyzkouším z barviče. Takže se posáš. Řekneš mi, jaká je barvička? Žlutá. Žáda, žlita. Modrá. Tady to je to modrá, to je žlutá. Tak co třeba tady ta? Červená. No, to je taková spíš oranžová. A tady je tady určitě bude být. Růžová. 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 Tak, Aničko, podívej se tady na ty obrázky. Tak, co vidíme tady? Medvídka. Medvídka. Máš doma nějakého medvídka? Plyšovýho? Spinkáš s medvídkem? Jo? Tak. Na které písmo to začínáme? Tak, a uměla bys mi toho medvídka položit na to správné písmenko? No, ty jsi šikovná předškolačka. Tak, máme tady někde lísteček. Tady. Zase položíš mi na písmenko, na které začíná. To je úplně parádní. A co třeba školní aktovka. Tady. Tak polož mi zase na písmenko. Ne školní aktovka. Aktovka. Tak, to je Honča, paráda. No, já už tě nemám z čeho zkoušet. Ty jsi tak šikovná. Člověče, ty všechno umíš, tak mám ještě se nechopat. Tak pojďme se. A řeknu na to učko. Máme tady jeden kuch, nejvíš na kruh. Máme tady černé. Co je to? Černé. Našla bys nějaký obdobě? Tady. A ještě tady jeden. Ještě vlastně dva. Tady máme první, ještě je tady oddělení, ten je menší, zkus najít menší oddělení. Tak, parádní. Aničko,
Najdi modrý trojúhelník. Výborně, ty jsi šikulka. Tak a poslední, co po tobě budu chtít, tak aby jsi hodila kostku. A řekla, že ti padne číslo. Tak, co nám padla? Pětka nám padla. A teď já, jo. Se mu vzít člověk brdu. Co nám spadlo? Korunka nám spadla. Žádný číslo jsem se chtěla zeptat, kdo hodil víc. Tak, ty jsi hodila pětku a když vezmeme tady to číslo, tak to je číslo 7. A co je víc? Pět nebo 7? Výborně. Že mám dvojku a třeba osmičku, tak co je víc? Osmička. Výborně, školka seš. Tak jo, tak máš to za sebou. Šikovná seš. Půjdeš v září do školy, veďka? No, šikovná. Tak, když tam mohli se, vezme s tebou. Otišku. Tak tě do té první třídy vzali nakonec. Co? Tak tě do té třídy nakonec vzali.